téměř u všech vynikající a jenom otázka to skloubení, posazení toho křídla a do jisté míry vlastní to křídlo přeložení nakrytí hřbetu a ve své podstatě protažení toho holoubka v tom kontextu té, řekl bych, celkové postavy holuba. Říká, u těchto partií už tolik problémů rozdílnosti bodování nenacházíme, ale právě u prsní kosti, potom v návaznosti na posuzování svalstva a hlavně v první partii dělají se ty nejzákladnější, velmi, tedy bych řekl, podobně rozdílné ohodnocení, které celé řady holubů v rozdílném pojetí děláme buď hvězdy, anebo holuby zapracuje. Tedy vezmu-li z toho, o čem se bavíme, na co bychom se měli teďka zaměřit, tak je to především ta druhá partie, prsní kosti, v nasazení prsní kosti, délce prsní kosti, jestli ta prsní kost je a je, na ní nestojí a že tam posílají holuby, kteří tam nemají být, což není pravda. Ale skutečnost je taková, že holubům bychom měli dávat ty body, které skutečně na place jsou, a nemyslet si, že celostátní výstava, byť je to nejvyšší typ výstavy, musí mít vítěze, který má 93,75 a dojde do... A řekl, že možná budu, jak se říká, jiného názoru. Ale řekl, že když i na úrovni německých výstav posuzují, tak řeknou, kritérie výstavních holubů bez limitu jako speciální, jak si bych řekl, výstavy, podléhají podlehu bodového hodnocení té skupině posuzovatelů, jak ty holuby posuzují. Ale celé jednoznačně řekl, když jsem tyto holubka, který se mně líbil po všech stránkách, ale on na to odpověděl. Má tento holub